Co vidíte? Dřevo, laťky. Že tohle rozdělím na 6 kousků. Ten jeden bude větší, nevadí. Po 15, 15, 15, 15, 15, 15, tady vyjde 20. A nebudu dávat malinký, to je zbytečný, ale dám to mezi to. 3. Tak takhle vypadá rozdíl namoření. Tady jsou vlastně z kraje dvě vrstvy. Jsem zkoušela jeden den, co byla, a druhý den. A takhle je bez namoření. Teď to přeříznu, protože to bylo až vlastně k oknu. A to nechci, takže udělám z toho třetí. Takže mám 3 poličky. 1, 2. A každou jsem rozřízla, takže má každá asi 62,6. A tady jsem dala tyhle L-ka. Parádně to zapadlo. Už jsem myslela, že to tam budu muset nastavovat, ale dělala jsem to takhle. No, pracuji s tím, co mám, s tím dřevem, co mám. A vzadu jsem to spojila, abych to nemusela tmelit. Tak tímhletím spojovacím plátkem. No, ten bych to vlastně ani nemusela mořit, by to bylo takhle na střídačku. Ale asi to namořím, nebo nevím. Ono to dobře vypadá i takhle, takže koupila jsem kus provazu, 2 karabiny. Teď ještě vlastně musím vyřešit, jak to tam pověsím. Tak venku jsem to vyřešila, to pověšení, a teď teda řeším to přivrtání, takže si to vždycky tady naměřím a vyvrtám dírky a tohle poslední. Mám tady hrozný binec, ale to je při práci, že jo. Tak zatím to asi takhle nechám. Ono to trošku stmavne. Na to bude působit sluníčko. Dešť ne, protože to má pod střechou. Takhle sem přijdou květináčky.
Hele, jak se to dere k světu. Další. Tady já tam trošku přisypu. A tohle to je asi taky třešnička. Co vidíte?